začínáme tady na posledním zvonění naší třídy 4B. Připravili jsme se pro vás dvě scénky, jedno je osobní drama Čekání na vrštavu a druhé bude se života špitálů. Hezkou zábavu, doufám, že se vám bude líbit, můžete pozbuzovat, smát se, ať vám to jde. A plakat. Já čekám. Já taky čekám. 2 roky. Dlouho. A prej už dneska přijde. Vážně? Dneska by měl přijít. Přijde? Snad jo. Pamatuješ na ty časy? Tak já se vám tady na dnešek nakopírovala nějaké utrefené zvláštní a hned začneme. Hodina, datum, nadpis. Co to přesně? Děkuji. Takže to máme. Všichni rozumíte. A první příkládek. Ježiši, tady koukám, že by to nějak nevychází, ale já si vždycky říkám, že se nevzdám. To já si spíš říkám, můžeš jít. Napíšeme tady vzoreček. Všichni máme kalkulačky a už počítáme. Tak kdo tomu nerozumí? Jaký vzorec na to použila? Matěji, přidáš cihličku k cihličce? No ale to mi koukám chybí celý panel. Ty to nepoznáváš, to byl domácí úkol, Matěj. Hrozné. Takže mě už to vyšlo. Plus, minus 2. Tak a mezi tím, co se dopočítáte, já vám povím nějaký vtípek, abyste se nenudili. To takhle vyhrožovali 2 funkcím. A jedna se smála. Vy mě nezdrejujete, já jsem Eda